Takže čo to lidi, nechoďte na tady ten server. Prostě nechoďte. Admini jsou blbci. Za prvé, budu vás tam zabíjet. Za druhé, když něco budete chtít, třeba dřevo, dávám v ban. A nebo udělám tohle, umlčí vás. Hodně lidí umlčí. Takže nechoďte na tenhle server spawn. Normálně. Game mod se si ještě zanechal. Pro ty blbci. To je nám očarované věci. Ale úplně mám paměťka. Jasně. Game mod mi za chvíli se nevíš. Buchni, krypče, buchni. Buchni. Víte? Nemají tu ani resu. Takže aj výhoda. A taky ne. Tady Antigua uráží, dává killy, prostě houby toho, hodně toho. A tady XX. Ten každý má své OP. Já jsem OP, znám majitel, on ho zrušil prostě. Takže nechoďte na ten server. Dostanete ban. Všechno. Teď mi zruší game mod. A ještě nemůžu. Jak jo. Já vám říkám, nechoďte tu. Server na nic. Udělal jsem tu var nebe. To jsem tu udělal. Udělal jsem var. Boj. Toto není. Jakože to není. Var hotel. To jsem udělal. Potom jsem udělal potom jsem udělal s kamošem skluzavku. Jsem udělal var prasa. Kreaté bikry, šákete, centéry. Takže mladým říkám vám, nechoďte na tenhle server. Nevím. Když si děláte, ale až se vám to stane. A neptejte se o OP, dají vám ban hned. No, já jen dávám kiky. Já jen vám dají ban. Takže spaven. S vámi se loučí Krenac. A nechoďte na ten server vám bude pod videem. Ale hlavně jsou to debilové a nenadávajte. Loučí se s váma Krenac.